Dobrý den, ahoj, jmenuji se Ládě Vitouš a vítám vás u PPC Podcast CZ, prvního českého podcastu o PPC reklamě. Tam se každý měsíc poslechnete rozhovory s hosty, dozvíte se novinky ze světa PPC kampaní a typy, jak vylepšit své kampaně. Dneska už tady vítám Jirku Šafra. Ahoj, Jirko. Čau, čau, díky za pozvání. Jirka je PPCčkař, pracuje na volný noze a vlastně jsme se počkali při práci. Chvilku jsme spolupracovali v kanceláři. Jirko, řekni nám, jak dlouho už děláš PPC? Jo, hned takhle ze začátku, chceš otestovat moji paměť, jo. Naštěstí <laughs> jsem na to byl trochu připravený. Uh, hele, v PPCčkách dělám někdy od první poloviny roku 2016. Vím, že že vlastně první fakturu jsem vystavil marketapu, což je agentura někdy v červenci 2016. A ještě předtím jsem tam byl asi tři měsíce na stáži, takže. Uh, takže někdy v tom prvním, v první polovině roku 2016, což je asi čtyři, čtyři roky, pak jsem dělal rok v marketupu a na volné noze jsem něco přes tři roky. Super, super. Co tě vlastně k PPC přivedlo? Co byl ten prvotní impuls? To byla vlastně úplná náhoda. <laughs> já, jsem, já jsem vůbec nevěděl, co to PPC jsou, ale vždycky mě bavily nějakým způsobem čísla, matika, statistika. A jednoho dne jsem nějakým způsobem šel na VŠE do klubu podnikatelů. Nevím, jestli dneska ten klub ještě jako funguje, ale šel jsem tam skonzultovat nějaký svůj podnikatelský nápad. A když jsem tam přišel, tak tam byl nějaký jako náborář, přes kterýho si musel projít. A ten náborář byl s chodou okolností David Kočí, což je poměrně známý je český UXák dneska. A tomu jsem musel nějakým způsobem jako představit ten nápad a abych se dostal jako do toho klubu podnikatelů. No a když jsem se s ním sešel, tak ta schůzka trvala asi tři hodiny s tím, že můj nápad jsme řešili jako fakt chvilku a zbytek času on mi vlastně představil svůj e-shop a ukázal mi poprvé v životě Google Analytics. A teď se asi umíš představit, jako co se stalo ve chvíli, kdy někoho, koho baví čísla, jsem se podíval poprvé do Google Analytics, no byl jsem z toho úplně hotový, úplně hotový. A jak jsem tam prostě viděl, že na jedné straně máš kolik nějaká kampaň má náklady, na druhé straně jaký má tržby, hned se mi to začalo spojovat s nějakou marží, nějakýma dalšíma nákladama, jak se z toho dá vypočítat ziskovost. No jako byl jsem ve svém světě. A tehdy jsem ani nevěděl, co je kampaň, bylo mi to vlastně úplně jedno, ale ten systém, ten, ten, ten systém se mi hrozně líbil. No. Takže tohle mě nějakým způsobem jako úplně fascinovalo, začal jsem hned studovat, studovat nějaký články, kurzy, přednášky. Vím, že jsem prošel ClickItem, což byla nějaká jako angažovanost na vše, která se zabývala digitálním marketingem, možná to ještě funguje, upřímně, upřímně nevím, digitální garáží a vlastně vyvrcholilo to nějakou měsíční stáží v marketupu. Takže, takže vlastně takhle jsem se dostal k PPCčkům, no, vlastně úplnou náhodou. <laughs> Ty jsi říkal, že jsi strávil nějaký čas v agentuře, tak a pověz mi, mi, něco o tom, jaký byly tvé začátky s PPCčkama, co jsi vlastně dělal, než jsi se pustil do toho volnonožení. Jo, hele, jako v agentuře, v agentuře jsem byl nejdřív tři měsíce na stáži, neplacený, vůbec jsem se nějakým způsobem, nějakým způsobem vůbec jako ponořil, ponořil do toho tématu, což musím říct, že bylo jako úplně super. To mi, to mi, dalo, to mi dalo hrozně moc, prostě vůbec jako se zabývat, zabývat tím s AdWordsem, pak postupně Facebookem, Facebookem a nějakým, nějakým způsobem, způsobem se jako vůbec, vůbec, dostávat do toho tématu. Jako když ještě skočím, skočím vo nějaký jako roky zpátky, tak ono to, když na to zpětně koukám, tak to, tak to mělo nějakou návaznost a vždycky se to vrací k nějakým číslům a k nějaký statistice tož se odráželo jako v pracích, který, který jsem dělal. Jako úplně na začátku, do ně, jako když, se, když skočím ještě do nějakých studentských let, tak jsem se věnoval pokru, což vlastně nevím, nevím, jestli, nevím jestli, ani víš, ale... A teď myslím, jako, že jsem byl nějaký gambler v nějakých hospodách, jo, ale, ale, že jako poměrně seriózně jsem se věnoval pokru. Pak, dá, dá se tomu věnovat seriózně? Dá se tomu věnovat seriózně docela jako spoustu věcí i, i to má jako společného s PPC, má mm. s podnikáním a to když tak probereme někde jinde, ale... Dá dále. se vydělávat pokrem? Pokrem se dá vydělávat, no, ale ne prostě pokud jsi gambler, ale pokud k tomu přistupuješ <laughs> nějakým způsobem jako jako na úrovni matematiky a statistiky, jako hry, která se dá počítat s, souvislosti s nějakou pravděpodobností, tak, tak dáno. Když jako skočím dál, tak na, na, na vysoké škole jsem dělal na Pražské burze, správce, správce rizikového portfolia, což ještě když jako doplně moc se to neví, ale spoustu profesionálních pokrových hráčů je jako verbovaný na burzu jako tradeři. takže to je jenom takový jako pojíčko právě mezi tím pokerem a mezi tím, mezi tou burzou, což nebyl tedy úplně můj příklad. Mě si nenajali na burzu, protože jsem byl tak dobrý hráč, ale, ale, ale možná to hrálo nějakou roli. No a pak jsem měl pak jsem měl jako v průběhu času pár takových menších projektíků, kde se asi začala nějak objevovat nějaká moje taková touha po podnikání, ještě na škole jsem měl takový generátor náhodných typů na filmy, knihy, hudební klipy, což generovalo typy pro ty znuděný studenty, co už byly tak znuděný, že už ani ty, ty typy nechtěli hledat. <laughs> takže, takže jsem měl takový generátor, co jim ty typy dával, pak jsem měl takový... Funguje to ještě? Ne, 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 už to, už to nefunguje. Tak to občas potřeboval. <laughs> <laughs> už, to, už to nefunguje. A ani ve své době to jako mělo pár lidí, co to využívalo aktivně, ale byla to taková, jako hlavně mi to dalo zkušenosti tady tyhle ty projekty. Nejčerstvější projekt, co jsem měl, bylo asi dva, dva roky zpátky, jestli se někdo pamatuje ještě spinnery, takovou hračku vlastně pro děti. Aha, Ta, jo, fidget spinner. Fidget spinner, tak to jsem měl e-shop, e-shop s fidget spinnery a to byla, kdo, kdo to znal, tak ono to rychle přišlo, rychle odešlo, takže asi dva, tři měsíce jsem měl takovýhle e-shop, prodal jsem asi necelých tisíc těch spinnerů. A když, když, se vrátím pár let zpátky, tak teda pak jsem nastoupil do té agentury a po roce v agentuře jsem šel na volnou nohu. Super, co tě, co tě vlastně vedlo k tomu, že jsi se pustil na volnou nohu? V agentuře už si nebyl jenom na, na, ten internship, už jsi dostával zaplaceno, takže co byla ta hlavní pohnutka? Pustit se do toho takhle na vlastní pěst, jít do toho rizika? Vnímal jsi to jako riziko? Vnímal jsem to jako riziko a co byla ta pohnutka, jako v průběhu toho roku jsem nějak navnímával ten trh, jak to funguje. A postupem času mi začaly některé věci vadit. Jedna z těch věcí, co mi začala vadit, bylo to, že jsi vlastně nemohl moc vybrat, s kým, s kým pracuješ. A některý ty klienti prostě se je nechtěl odbavovat. Viděl si, viděl že tam jsou, že na to máš jako pár hodin měsíčně že tomu klientu stejně jako reálně nepomůže, že mu prostě nezlepšíš ten biznis, pokud máš na to 4 hodiny měsíčně. Pak tam byli třeba klienti, který už se jako nechtěl odbavovat ze své podstaty, protože ti byli nějakým způsobem nesympatický, byl ti nesympatický jejich biznis, prostě nechceš dělat pro, řekněme, nějaký lechváře nebo uh, kurzové poradenství nebo něco takového. Teď mě úplně neberte doslova, zrovna pro tyhle klienty jsem třeba jako nedělal, ale, ale některý, některý, jako povaha těch biznisů mi nebyla, nebyla sympatická. No, pak jsem se na volnou nohu chtěl vydat jako z toho důvodu, že si budu moc vybrat, kdy chci pracovat a odkud chci pracovat, což teda teď sice všichni sedíme doma a nikam jako moc nejezdíme, ale vlastně vím, že tohle byl jeden z těch důvodů. No a pak samozřejmě ta finanční stránka, kdy jsem viděl, že agentura si fakturuje, řekněme, 15 na hodinu, a já jsem z toho dostával 150 třeba, a to ještě po všech bonusech. <laughs> a jako tehdy jsem moc nerozuměl, z čeho se skládá ta hodinovka v té agentuře, ale viděl jsem prostě tenhle ten nesoulad. Dneska už jsem v tom jako trošku střížl, střízlivější, ale, ale jako viděl jsem, že dostávám 10% z toho, co si vlastně agentura fakturuje za, ma, za, za moji práci. Je a... pravda, že tohle je srovnání je pro spoustu lidí, který, který pak odcházejí, jako celkem šokující. Jo, jo, jo. je to takový ten jeden z hlavních impulsů. Jako bylo to šokující i pro mě, jako měl jsem trošku růžový brejle v tom hned za začátku, jsem si říkal, tyjo, tak jak kdybych se fakturoval půlku, tak jsem na tom furt třikrát, čtyřikrát líp, než, než vlastně dostávám teď, v, té době před těma čtyřmi roky nebo třeba roky, když jsem začínal na volné noze, ale samozřejmě takhle jednoduchý to není. No. Jasně, jak ten, jak ten přechod probíhal v praxi? Měl jsi už nějaký své vlastní klienty, nebo jsi se pustil prostě po hlavě do toho, začal jsi se nějakým způsobem propagovat? Jo, ještě, ab, abych to jakoby nějak vysvětlil, tak já jsem v té agentuře nebyl na full time, já jsem v průběhu, uh -huh. v průběhu toho dělal školu, takže já jsem tam měl, řekněme, jako poloviční úvazek, měl jsem tam vytěžených třeba nějakých 80 hodin pro tu agenturu a zbytek času jsem, jsem věnoval škole. A v průběhu toho, kdy jsem takhle tříštil tu pozornost vlastně mezi školu a, a práci v té agentuře, tak jsem začal nabírat nějaký svoje první klienty, který jsem si tak nějak jako klikal po večerech. A takže postupně jsem tu pozornost začal tři, tříštit mezi práci, školu a tu volnou nohu v uvozovkách, jestli se, tomu, jestli se tomu dá tak říct. No a pak vlastně, když jsem končil školu, tak jsem zároveň odcházel z agentury, odcházel jsem teda jako naraz. Najednou prostě jsem skončil celých těch, celý ten svůj poloviční. Poloviční úvazek a vlastně věděl jsem, že nějaký ty, ty moje dva, tři klienty, který jsem měl, měl bokem, mi zaplatí nějaký, nějaký úplný životní minimum. A tak nějak jsem jako tušil, že pokud najdu, pokud najdu uh, jednoho seriózního klienta, takže mi to dá aspoň to, by, co bych si viděl jako na, na full time v agentuře. Když se dostanu jako k těm začátkům na volné noze, tak. Uh, Vím, že to bylo jako těžký hlavně na psychiku. Najednou jsi prostě prakticky na všechno sám. Nemáš prostě ty kolegy, na který zaťukáš jim na rameno, a oni ti, oni ti poradí. A jako upřímně musím přiznat, že byly chvíle, kdy jsem chtěl zpátky do nějaké agentury aspoň na částečný úvazek. Moje štěstí bylo, že že částečný úvazek mi v žádné agentuře nenabídli, <laughs> že mi nabídli buď full time nebo nic. A já jsem byl zase jako dost tvrdohlavý, já jsem beran, takže jsem byl dost tvrdohlavý v tom, že jsem si stál, že primárně chci být, zatím, za že chci být primárně na, na volné noze. Takže jsem do žádné agentury nešel, no a pak se naštěstí objevil ten nebo našel jsem toho jednoho klienta, který mi jako v tu chvíli vykompenzoval ty vykompenzoval ty příjmy. Věděl jsem, že v tu chvíli jsem na tom stejně nebo líp, než kdybych byl jako full-time full time v agentuře. A vlastně od té chvíle jsem jako sklidnou hlavou mohl se starat o ty svoje stávající klienty, mohl jsem nějak sám sebe rozvíjet, mohl jsem rozvíjet ty klienty. A už mě to netáhlo do žádné agentury. <laughs> jo, ty, ty už jsi teď hodně nakousnul. Ale kdybychom to měli trochu rozvíst, jaký jsou ty hlavní rozdíly mezi agenturou a volnou nohou? Zmiňoval jsi ty kolegy, kterým už nemůžeš klepat na rameno. Co, mm -hmm. co jako další tě překvapilo, když jsi na tu volnou nohu přešel, nebo jak bys, to jako, jak bys to porovnal, tyhle dva světy? Jo, nějaký jako specifika nebo výhody, nevýhody. Ale to bude asi pro každého trochu trochu jiný, jo. ale když bych to měl říct sám za sebe, tak ta hlavní nevýhoda je určitě to, že jsi na všechno sám. A jako teď teď myslím jako úplně na všechno. Třeba, když vezmu třeba vzdělávání, tak jako v agentuře je ti vzdělávání úplně servírovaný až jako podnos, protože to vzájmu v zájmu těch agentur tě nějakým způsobem posouvá. Teď už za sebou žádnou agenturu nemáš, musíš se prostě vzdělávat sám. To samý řešení nějakých problémů. Jo. Když chceš vyřešit nějaký problém v agentuře, máš okolo sebe. Čtyři lidi, kterým prostě zaklepeš na rameno a za pět minut je ten problém vyřešený obvykle. Tady si prostě musíš buď zavolat na nějaký Google support, nebo třeba máš nějaký svoje kolegy, kterým jako zavoláš, nebo domluvíš si s nima nějakou schůzku, ale taky ne, každý má čas, ne každý ho chceš otravovat, a takhle. Co pro mě bylo takovej, trochu šok po letech na, na volné noze, bylo vlastně jako ta práce o samotě. Já jsem člověk, který nasává energii spíš z toho, že je sám, než že by byl mezi tisícema lidma, ale i mě z toho začalo tak trochu jakoby šibat, třeba po dvou, po dvou letech, co sedíš denně sám a za počítačem 10 hodin denně, 8 hodin denně a pracuješ sám jako z domova. Takže, ačkoliv jsem tohle bral třeba paradoxně za začátku jako výhodu, že mě konečně nebude nikdo rušit v tom uh, open spaceu, tak dneska bych to dal buď jako neutrál, nebo nějaké jako možná i nevýhodu, no. Jo, to je, to je prostě, to je vlastně pravda, ja, za to si můžu podepsat, teď taky pracuju kvůli karanténě nebo lockdownu doma. Ano, mm -hmm. teď už se nám to rozvolenilo, ale myslím si, že, že se to začne vracet. A vlastně s Jirkou jsme se poznali tak, že jsme si spolu sedli v nějaký sdílený kanceláři s dalšíma třema čtyřma lidma. A je pravda, že prostě to kancelářské prostředí s psychikou dělá úplný divit. Člověk je víc na tu práci a opravdu, občas si potřebujete sednout a s někým si popovídat. Takže... Jo. Myslím, že to jako odkud může PPC nebo kdokoliv na volný noze pracovat, je jako poměrně velký téma, možná na samostatný podcast, ale ve finále nějaký takovýhle sdílený kancel mě přišel jako ideální varianta, coworking mi třeba moc jako úplně nesedne, tím, že tam je jako poměrně hluk, poměrně velké množství lidí, ale zase mi nějaký takovýhle sdílený kancel není taky, jak jsme si sami ověřili, úplná jako hit na toto to nějakým způsobem řídit, nebo někdo za tím musí stát a už je to trošku, trochu jako složitější. No. Jo, všechno má své specifika, ještě, ještě bychom mohli třeba zmínit takový ty soukromý kancely, kde si pronajmeš jednu místnostku, ale to, si myslím, že na hlavu úplně stejně jako pracovat z domova s tím rozdílem, že si nemůžeš umýt nádobí v rámci prokrastinace? Jo, když ještě budu pokračovat teda v nějakých těch, jako co mě překvapilo, když jsem, když jsem šel na tu volnou nohu, nebo ani ne tak překvapilo. Já jsem jako věděl, že, že tohle, tohle nastane, ale asi bys tím měl počítat každý, kdo, kdo na tu volnou nohu půjde, obzvlášť jako PPCčkaři, že už to není jenom o PPCčkách. <laughs> prostě pokud chceš, pokud chceš nějakým způsobem fungovat na volné noze, tak je to nějaký skill set celých prostě jako dovedností, který musíš odbavovat, ať už je to třeba vyjednávání o těch zakázkách, což vím, že na začátku bylo by pro mě takový Jo, že, že, vlastně musíš vůbec jednat o té ceně, s čím souvisí nějaká cenotvorba, administrativa, vztahy s těma klientama, jo, no, budu, budování těch vztahů s těmi klienty. Být někde třeba občas vidět, jo, aby, si tě, aby, si tě, někdo všimnul a mohl tě, mohl tě někam doporučit. No. Už, to, už to není jen o těch PPSečkách. No, no uh, teď, teď myslím, že si možná spoustu posluchačů odradil od toho pouštět se na volnou nohu. <laughs> Doufám, máš, že ne. Tam, máš tam nějaké výhody z té práce na volné noze? Hele, výhody jsou vlastně to, co jsem zmiňoval, proč jsem jako odešel, odešel z té agentury. Výhodou je to, že si můžeš vybrat, s kým budeš pracovat i když to taky není stav, který by byl hned od začátku, na začátku samozřejmě bereš jako každýho klienta, který jako přijde a seš za, něj, seš za něj rád, ale postupem jako času se dostaneš do nějaké fáze, kdy se jako můžeš vybírat prakticky mm -hmm. to, s kým, s kým, budeš pracovat. Ať Pojďme Může... u toho zůstat chviličku. Mm -hmm. Jak si ty klienty vybíráš? Co je teď pro tebe ten hlavní klíč? No, teď už je to takový složitější, protože jako PPC na volný noze, většina mojí práce je na nějaký dlouhodobý, dlouhodobý bázi, takže v tuhle chvíli mám svůj čas nějakým způsobem vyprodaný. Takže, takže vlastně si ty klienty teď moc nevybírám, protože už jsem vyprodal svých nějakých řekněme 100-120 hodin měsíčně, který jsou fakturovatelný a ten den jako by není nafukovací a už tam moc těch dalších klientů nedostaneš. Ale tenhle ten stav samozřejmě jako nebyl vždycky a i dneska beru třeba nějaký krátkodobý zakázky, takže abych ti aspoň nějakým způsobem odpověděl, tak principiálně to bude určitě nějaká jako vzájemná sympatie, kdy tomu klientovi se líbí, jak já dělám práci, jak s ním komunikuju, jestli je na mě spoleh. Mně se zase líbí třeba, v jakém oboru ten klient pracuje, jestli je mi sympatický. Pak třeba, jestli je to pro mě nějakým způsobem jako nějaká nová výzva. Teď, jako každý klient, je samozřejmě výzva, ale ty můžeš jít do té může... Někdy i ty, o kterých bys to vůbec nečekal. Přesně, někdy i do kterých bys to vůbec neřekl. Ale ty do té spolupráce můžeš jít vyloženě s tím, že se tam naučíš něco nového. A, a paradoxně tam nemusíš jít třeba za těma penězma, ale můžeš tam jít za nějakou novou dovedností, kterou, kterou tam vlastně získáš. Což zase ten klient si tě pravděpodobně nenajímá proto, aby ty jsi tam získal nějakou jako novou dovednost, ale, ale většinou je to nějaká kombinace, kombinace toho, že mu třeba odbavíš PPCčka a začneš mu trošku mluvit do webu nebo mu začneš trošku mluvit do sociálních sítí, do komunikace a už tam může, a pokud máš aspoň nějaké jako zkušenosti v tom a jsi jako schopný to prodat a aspoň máš teoretické znalosti, které jako můžeš nějakým způsobem předvíst, tak je to, je to jako určitě věc, která je k vědnání u těch, u těch klientech. No. Právě, jako u těch menších klientů, každý specialista, který tam přijde, musí svým způsobem zastávat úplně všechno v tom <laughs> marketingovém mixu. Jak říkáš, no. Ale mluvili jsme taky o ceně, jestli odcházel, jak, jak tu cenu vlastně nastavuješ pro ty klienty. Jo. Jako začínal jsem na hodinovce, což začínalo asi spousta specialistů a spousta specialistů a lidí na volný noze používá hodinovku do dneška. Je to asi prostě jeden způsob, jak jim to naceňovat. Já dneska už všechny klienty jedu nějakým způsobem na paušál a případně mám nějakou výkonnostní odměnu. Možná se k té výkonnostní odměně ještě dostaneme. Jo, k tomu se dostaneme. Pojď, začal říct, by... říct rozdíl mezi tím paušálem a hodinovkou. Nebo jak... Mm -hmm. Jak jsi se k tomu dopracoval? Jo, jako rozdíl mezi paušálem a hodinovkou je já se evidentní, jednou fakturuješ od hodiny a jednou fakturuješ nějaký, nějakou paušální částku za celý měsíc, ale i tak, když fakturuješ paušální částku na celý měsíc, tak ty si to pak interně nějakým způsobem přepočítáváš stejně na ty hodiny. Takže, takže ty vlastně jakoby víš, jakou máš hodinovku, ale pro ty klienty je to trošku snažší na pochopení nebo na očekávání, jaký vlastně budou mít měsíční náklady. A takhle to, i vlastně vzniklo. Jako já jsem si tu ten paušál jsem jako ze začátku někdy věděl, že existuje, ale vlastně jsem všichni jeli na hodinovce, tak jsem měl na hodinovce taky. Ale vlastně si o ten paušál ty klienti nějakým způsobem sami řekli. bylo, bylo období, kdy Vlastně jsem si uvědomil, že já těm klientům posílám nějaký report těch odpracovaných hodin a že oni se v tom paradoxně jako, nebo takhle, že oni se v tom vlastně vůbec, vůbec nevyznají. Ty klienti samozřejmě nevědí, jestli plácnu vylučování klíčových slov trvá 10 minut nebo 50 minut čkon Markéta Kabátová dělala úplně super, super průzkum mezi PPCčkařema, kdy se jich vlastně ptala, jak dlouho trvá nastavení nějaký průměrný kampaně, uhum. dávala tam nějaký průměrný e-shop prostě s, nějakými, s, nějakým počtem produktů a úplně super na tom bylo vidět, že vlastně ani ty specialisti nevědí, jak, jak dlouho má takovýhle nastavení jako trvat. Jo, že? Ale super, už, už, jsou nějaký výsledky, já jsem, já jsem tam přispíval taky, ale Hele, už, už, právě jsou, jsem už právě jsou výsledky a je na tom jako vlastně nejvíc vtipný, že 50% těch lidí odpovědělo, že to nastavení bude trvat někdy od 5 až do 80 hodin. Prostě úplně jako široký, široký rozpětí, takže, takže vlastně ani ty specialisti nevědí, jak ta činnost má trvat dlouho a jak to má vědět ten klient, jo? proto on si, tě, on si tě vlastně najímá. Takže ten paušál je paradoxně jako by pro ně transparentnější. Oni vědí, hele, Jirka mě tady bude stát 20 tisíc měsíčně, plus do toho jsou 100 tisíc měsíčně náklady na marketing, pak mám nějaký další market, teda další, další náklady, pak mám nějaký variabilní náklady, přináší mi to přibližně tolik tržeb, vy jakou mají marži a jako biznisový člověk, co vede, co vede, podnik, už se to dokáže nějak spočítat. Oproti tomu předtím s tou hodinovkou, ty mu jednou vyfakturuje 4 4000, po druhý 9 000 a po třetí 27. A už jako vlastně neví, neví ten klient, jakoby, s čím může počítat, jasně dají se nastavit nějaké očekávání, ale už to není tak transparentní. Co je asi dobrý ještě k tomu paušálu zmínit, že i tak, ty, tomu, ty když nastavuješ ten paušál, tak s tím klientem dohodneš nějakým způsobem, kolik hodin práce on za, to, Aha. on za to může očekávat. Takže furt tam je nějaká návaznost na tu hodinovku. Ale vlastně se ti jako, by se ti nemělo stát, že, že si řekneš paušálně třeba řeknu 10 tisíc a, klient a klienti pak bude každý den na hodinu volat, jo? nebo si s tebou bude chtít povídat prostě hodinu, hodinu denně, a úplně by se jako přepálil. přepálil. Já jim, pro, prokecali byste to. Prokecali byste to a tak, takže je potřeba se nastavit určitě i to, i to hodinové očekávání, že to má nějaký strop, že to má nějaký minimum, takže vlastně se to nějakým způsobem i na tu hodinovku váže, ale vlastně pro všechny je ten paušál jako mnohem, mnohem transparentnější. No. Jo, je pravda, že já jsem během nějakého small na no. PPC meetupu, se potkal s pár lidma, bavili jsme se právě o naceňování. Vlastně všichni, se kterými jsem mluvil, používali tu hodinovku. Bylo cítit, že mají jako strach pustit se do toho poušálu a že by jako i chtěli, ale že jim to jako nějakým způsobem přijde netransparentní. Já v podstatě jdu ten poušal od začátku a úplně cítím, že to těm klientům vyhovuje. Přesně jak si říkal, že prostě vědí od začátku, do čeho jdou, nečekají žádný nemilý překvapení, a vlastně i pro toho PPC, to je příjemnější. Jo, samozřejmě jsou situace, kdy ta hodinovka je potřeba, kde se pouštíte opravdu do projektu, kde ani jeden nevíte, co očekávat. A i tady je jako dobrý nastavit si nějaký hranice, bude to prostě do 50 tisíc a ve chvíli, kdy tohle opustíte, tak se musíte nějak spojit, domluvit se co dál, jestli to chcete přepálit nebo nechcete přepálit. Nicméně já bych za sebe určitě ten poušal doporučil, jestli nás poslouchají nějaký PPC nebál bych se toho, Naopak, jestli nás poslouchají nějaký klienti, napište mi, jak to vnímáte vy a jestli by vám třeba poušál nevyhovoval a jestli byste raději viděli nějakou jinou formu spolupráce. Jo, já jsem se toho poušálu taky za, ze začátku bál, ale měl jsem asi trochu štěstí, že si ty klienti o prakticky sami řekli a pak jsem začal dokonce i pocitovat, že když vytváříš ty nabídky pro ty klienty, takže je to i v tu chvíli je to jako výhoda, protože ty řekneš vlastně jednu cenu a oni se jasně umějí představit, uh, co co, co, jako, co, co, to, znamená ta cena. Z, zatímco, a když, když to si to z a, a už, už jako přesně tak, a už jako, už jako tuší. Zatímco, když jim tam napálíš nějakou hodinovku, která často má i nějaký rozmezí za různé činnosti, a teď ještě jim tam napálíš nějaký, rozmezí v počtu hodin, jo, že to bude 10 až 20 nebo něco takového, tak najednou, najednou, se pohybuješ prostě v ceně za zprávu těch kampaní třeba od 10 do 25 tisíc měsíčně a najednou ten klient vlastně, vlastně, neví, co má čekat. Ale aby jsme tu hodinovku úplně jako nehanili, já ji i, i dneska používám, ale spíše to na nějaký takový mikročinnosti, kdy to jsou nějaký, řekněme třeba konzultace, tak tam má určitě, tam má určitě uplatnění i, i pro mě, takže jako úplně bych ji nehanil, ale tu primární část jsem převedl na tu, na tu paušální fakturaci. Mm -hmm. Ty jsi mluvil i o výkonové odměně, teda o modelu, kdy vlastně dostáváš zaplaceno podle výsledků té kampaně. Pracuješ s tím nějak, jak, jak, to teď vlastně máš a jak vlastně... Jak si to nastavujete s klientama, S kým do výkonovky jdeš, s kým nejdeš, nebo to vůbec neděláš? Jo, dělám to, ale jsem v tom, jsem v tom jako hodně, hodně opatrnej, Vlastně na výkonovou odměnu jsem přistoupil jenom ve chvíli, kdy jsem věděl, že mám fakt dostatečný množství dat, dostatečnou historii těch dat a zároveň jsem měl jako extrémní důvěru v tým lidí u toho klienta, protože prostě výsledek těch PPCček, no výsledek toho marketingu není jenom o PPCčkách, takže ty sice můžeš dělat dobře svoji práci, ale když to řeknu tak trošku blbě, když je na nic web a ostatní části toho marketingu, tak se můžeš vlastně snažit, jak chceš, můžeš se postavit na hlavu a stejně to nebude jako fungovat super dobře. Takže když tohle jako všechno sepne a máš jako důvěru v toho klienta, tým klienta a zároveň tam máš dobrou historii, tak jsem byl, byl jako ochotný přistoupit na nějakou výkonovou složku. Takže abych byl konkrétní, tak já výkonovou, výkonovou odměnu mám prakticky jenom u svého největšího klienta. A i tam je to tak, že mám vlastně 80% odměny paušál a 20% výkon. A teď je ještě jako důležitý zmínit, aby těch, v tomhle případě, že aby těch 20% bylo jako v absolutní hodnotě takové číslo, aby to proto bylo nějakým způsobem motivační, protože jestli jako musíš říct, že je to jeden klient a v rámci toho klienta faktureš nějakou částku a kdyby těch 20% bylo, řekněme, já nevím, 2000 korun, tak v rámci celé fakturace mojí jako za měsíc za všechny klienty, by to nebylo samozřejmě motivační. Takže... Jasně, není důvod potit krev, aby jako nakonec viděl pár sek. Je to tak, na tohle by vlastně měli myslet i ty klienti, kteří vlastně chtějí z těch stanovit nějakou, nějakou, výkonovou složku pro toho, pro toho specialistu, aby to jako pro něj bylo motivační, tak si uvědomit, že ten specialista má pravděpodobně i jako jiný klienty a přijme jako z, z víc klientů než z toho jednoho, který si zrovna domluvá tu zakázku. A pokud to jako v absolutní hodnotě bude prostě malá částka, tak to nebude tak, to nebude tak motivační. A ten, ten specialista pravděpodobně nebude mít jako extra důvod, extra důvod na, tu, na tu výkonovou složku přistoupit. No. Jo, jak říkáš, v tomhle případě to asi jako dává velký smysl, pokud je to velký klient, se kterým se dobře znáš a nějakým způsobem se podílíš na tom jeho biznesu. A bohužel se často setkávám s tím, že o tu výkonovou odměnu mají zájem většinou jako menší klienti, kterým ten business nějak nefunguje a v podstatě očekávají od toho specialisty, že nějakým zázrakem spasí. Abych, abych jestli to ještě teda můžu doplnit, tak, <laughs> tak, mám vlastně klienta, kde je celá, celá moje odměna vázaná, vázaná na výkon, ale je to poměrně specifický případ. A je to případ, kde já vlastně nezastřešuju jenom PPC, ale zastřešu nějakým způsobem celý, celý online marketing a ten klient mi dal pravomoce kecat prakticky do všeho, od produktů přes nějaký, přes nějaký interní procesy. A já už nemám, já už nemám podíl, respektive odměnu vázanou jenom na výkon PPC, ale na výkon celého e-shopu, takže fakt si každý měsíc hmm. vezmeme tržby celého e-shopu a já z toho mám nějaký podíl. Tohle je situace, kdy vlastně ty reálně ovlivňuješ celý ten biznis a je to ještě super v tom, že ty seš jako pro toho klienta mnohem, mnohem, míň, mnohem hůř nahraditelný protože co, co, ty vlastně nechceš, aby se ti stalo, když přistoupíš na výkonovou, na výkonovou odměnu, tak je to, že ty fakt hitneš ten home run, zadaří se ti a zlepšíš mu trojnásobně, pětinásobně, desetinásobně tržby. Jenže teď v tu chvíli by vlastně tvoje, na, tvoje odměna měla být jako třinásobná, pětinásobná, desetinásobná. A najednou si představ situaci, že ten klient ti má platit třeba 50-70 tisíc měsíčně za práci PPCčkaře, kterou jako v jeho očích ty si dělal už třeba za 10 tisíc ještě předtím, než, než to jako vyhoupnul ty tržby. No a teď ty musíš mít jako důvěru v to, že ten klient se v tu chvíli s tebou nerozloučí, že si neřekne, hele, já tady Jirkovi platím padé, to bych mohl mít tady dva interní nějaký juniorní PPC specialisty. Takže takže ještě na tohle je potřeba myslet, mít jako fakt v důvěru v toho klienta, že, že v, tu, v tu chvíli, kdy se ti fakt zadaří a že to fakt trefíš, tak že se s tebou jako nerozloučí. No. Jasně, takže problém může nastat nejen ve chvíli, kdy se nedaří, ale i ve chvíli, kdy se daří. <laughs> Přesně tak i ve chvíli, kdy se zadaří, můžou nastat problémy. No. Obzvlášť teda pro tebe, pro toho klienta už to pak bude asi snažší, ale. Jasně, no, tak jako v tuhle chvíli už jsi víceméně v pozici, kdy seš nějakým způsobem zapojený do, do běhu té firmy, už jsi jako nějakým způsobem jako součástí firmy a už, už tak jako trochu i podnikáš na sebe, vkládáš do toho ten svůj čas a neseš i nějaký riziko, což je, což je zajímavý příklad a už to není takový to klasický PPCčkaření. Jo. jo. tam je třeba jako myslet na to, že ty když přistupuješ na tu výkonovou, výkonovou odměnu, tak uh, podstupuješ nějaký riziko, a to riziko se ti ideálně v nějakých případech prostě musí, musí zaplatit. Jasně, někdy to nevíde, přijdeš o tu výkonovou složku, ale ve chvíli, kdy to vyjde, tak ty tu odměnu jako musíš dostat a jestli se ti stane to, že přesně z ti násobíš příjmy, což je jako extrém, ale třeba se ti to jako povede, a v, tu, a v tu chvíli se ti vlastně zaplatí všechno to riziko, který si vložil třeba i do jiných spoluprací. No, ale ve chvíli, kdy se s tebou jako rozloučí klient v tu chvíli, tak to jako padá celý, no. To, to, už, to, už, se vlastně dostáváme zpátky k tomu pokru, kde si jako zvažuješ ty rizika a ty možnosti, které to může přinést. Někdy to prostě klapne, někdy to neklapne. Přesně tak, já jsem říkal, jako pokr ten zasahuje do všech odvětví. <laughs> jo, takže pokud, pokud se dobrý PPCčkař, určitě se naučte hrát pokr. A investovat na burze. A investovat na burze. <laughs> no, tak investor by měl samozřejmě každý. Jestli to ještě neděláte, tak se pustíte do toho tak vypněte podcast a začněte <laughs> investovat. Ale určitě neinvestujte větší částku, než jste ochotný dovolit si ztratit, protože to by mohlo vést ke špatným výsledkům. <laughs> Disclaimer. <laughs> pojďme, pojďme, se vrátit ke klientům. A ty jsi říkal, že jsi teď plně obsazený. Jak, jak u tebe vůbec vypadá ta spolupráce s klientama z hlediska nějaký dlouhodobosti? Jak se ti ty klienti střídají? Jo, já musím jako tady zaklepat, nevím, jestli je to slyšet v podcastu, ale, ale ta fluktuace těch klientů je prakticky nulová. Jak jsem říkal, tak já přistupuji primárně na dlouhodobý spolupráce, což ta zpráva těch PPC kampaní má v tomhle obrovskou výhodu, že ty seš fakt schopný se domluvit ty dlouhodobý spolupráce a úplně nesmyslně dobře se ti plánuje cash flow, finance, ty víš, kdy ti přitečou, jaký peníze, ty můžeš ty peníze jako skvěle řídit, protože Protože prostě dlouhodobá spolupráce. <laughs> to je jako, jako vlastně jedno, jednoduchá odpověď. A v tomhle jsou PPC fakt skvělý. Oproti nějaký tvorbě webům nebo grafiky, kde vlastně furt musíš schánět ty nové zakázky a odbavovat to znova. Takže můžeš jako krásně, krásně řídit ty, ty peníze, které ti, ti, jako nějakým způsobem přitejkají. Takže, takže, vlastně ta fluktuace těch klientů je prakticky nulová. Jasně, jako v, průběhu, v průběhu času kdy uh, jsem jako na, nabíral klienty nebo se s nimi jako loučil, tak ano, byly, byly nějaký obzvlášť ze za začátku, kdy, kdy, jsem se s nějakými klienty rozloučil, většinou to nebylo jako obou teda, <laughs> pardon, <laughs> právě jednostraný, spíš to bylo tak, že jsme se domluvili, že už to nějakým způsobem nedává, nedává smysl. Jo, já když jsem začínal na hodinovce 300 korun, tak uh, prostě v tu dobu jsem se těm klientům třeba vyplatil, s dnešní hodinovkou už jsem třeba nevyplatím, což je jako jedna z věcí, na který se hodně zakládám, abych se těm klientům vždycky vyplatil. Vlastně nevstupuju, nevstupuju do spoluprací, kde nemám tu jistotu, že se moje práce tomu, tomu klientovi zaplatí. Takže co se týče těch dlouhodobých spoluprací, tak musím jako zaklepat, že dneska mám dlouhodobý, dlouhodobí klienty, který jsou se mnou dva, tři roky, některý už fakt jako od začátku. A a ty spolupráce jako běžej. Doplňuju to, to, těma jednorázovými zakázkama, uh, což beru jako ze své strany spíš jako takovou investici do nějakého networku, protože ty, když si vezmeš, že máš, řekněme teď, šest dlouhodobých klientů, který se jako sám úplně v klidu spravuješ, nemáš s tím jako žádný trápení, máš prostě těch švej, šest klientů, a jede ti to všechno dlouhodobě a nebere žádného dalšího, tak vlastně jsi v situaci, že máš jako šest těchto těch kontaktů. A ve chvíli, kdy přijde nějaká korona a jeden z těch klientů ti odpadne, nebo odpadnou ti třeba tři, tak máš najednou jako velký problém, protože tři klienti ti odpadly a ty máš vlastně kontakt na svý, na svý tři další klienty a bude se ti jako velmi, velmi špatně, velmi špatně nacházet náhrada za ty tři klienty, co odpadly. Zatímco, když jako já si v průběhu toho času, ty takhle tady jednou odbavíš nějakou jednorázovou zakázku, tady jednorázový audit, konzultace, nějaké jednorázové nastavení kampaní, tak ty získáváš kontakty na další a další lidi a ve chvíli, kdy, kdy prostě přijde nějaká korona nebo něco, co tiž sežehne, sežehne, ten biznis, tak ty prostě najednou máš databáze nějakých 40 třeba lidí, kterým se můžeš ozvat a říct tím, hele, mám tady prostě nějakou volnou kapacitu, nemáte vy nebo nějaký váš známý prostě práci a bude se ti to řešit jako mnohem líp. Takže tohle, ty jednorázové zakázky jsou u mě vlastně nějaká jako investice do toho rozšiřování toho networku, kdy prostě se snažím, aby o mně vědělo, vědělo, víc lidí ve chvíli, kdy to budu potřebovat. No. A te, to je, super zajímavý téma. Už, už jsi navázal nějakou spolupráci s, s klientem, se kterým, pro kterého si dělal takhle jednorázově? Jo, jasně, ale jako třeba, nebo nebyla třeba teď jako nejčerstvější moje zkušenost je pro Vodafone nápad roku, což je, kdo to zná, tak je taková jednorázová akce, vždycky to trvá dva měsíce, různí studenti tam přihlašují svoje projekty, teda nejsou to jenom studenti, teď jestli mě poslouchají z Vodafonu, tak by mi dali <laughs> za uši, <laughs> ale prostě lidi tam přihlašují svoje podnikatelské nápady, ale je to vždycky taková soutěž, která, která trvá dva měsíce ale vlastně tuhle soutěž nezastřešuje přímo Vodafone, ale no teda, Vodafone ji právě zastřešuje, ale odbavuje to nějaká agentura, která vlastně zastřešuje i další podobný, podobný soutěže. A teď samozřejmě, když takhle odbavíš ten Vodafone nápad roku, jsou s tebou jako spokojený, tak jasně, že ti dohazují i další zakázky, co, co, ta agentura odbavuje, ať už pro Vodafone nebo pro jiné svoje klienty. Takže to se, jako, to se jako samozřejmě děje a je to jako přirozený vývoj, když děláš dobrou práci, tak ty lidi si to řeknou, ty lidi s tebou chtějí spolupracovat dál a, a pak to frčí, no. No hele, a co děláš s těma poptávkami? Jako věřím tomu, že jsi ve své práci dobrý, těch poptávek ti chodí spousta. Není to trochu líto, že je musíš odmítat? <laughs> hele, je mi to líto, no, ale bohužel je to nějaký specifikum uh, zprávy PPC kampaní na volné noze. Ta práce prostě není moc dobře škálovatelná. Ty máš měsíčně, řekněme, 100-120 hodin, který můžeš vyfakturovat a ve chvíli, kdy tyhle hodiny vyprodáš, tak se prostě vyprodal. Ten den není nafukovací, můžeš jasně, můžeš si ukrojit ze svého volného času, což už jako taky nechceš dělat jako dlouhodobě, <laughs> ale můžeš hýbat nějakým způsobem s hodinovkou, ale taky jako tu hodinovku nemůžeš nafukovat do nekonečna. Takže se dostaneš v určitý chvíli na nějakou hranici, kdy máš vyprodaný počet hodin a s hodinovkou seš na nějaký hranici, kde ji ještě většina klientů je schopná jako akceptovat. Jasně, můžeš pak jít do zahraničí a třeba to ještě šponovat dál, ale i tam věřím, že se po pár letech zase dostaneš jako do stejného do případu. Takže jako ano, je mi to líto, ale je to nějaký specifikum té práce, do, do kterých jsem vlastně šel, no. Hele, uh pojďme se vrátit k volným noze. Jak, komu, bys, komu bys volnou nohu doporučil, jak bys si s tím začal? Myslíš si, že práce na volný noze pro každýho? No, jestli to někoho táhne na volnou nohu, <laughs> tak bych doporučil, ať se, ať se do toho asi pustí, jo? protože Dneska je ta situace by fakt skvělá pro ty, pro ty PPCčkaře nebo social media specialisty, kdy ta poptávka po nich je fakt obrovská a když to řeknu, do té agentury se můžeš jako vždycky, vždycky vrátit, ta, ta, ta poptávka je fakt velká a jasně, že to není pro každýho, bavili jsme se tady o nějakých výhodách a nevýhodách, na to, je, na to je potřeba myslet, jako musíš mít nějaký střízlivý pohled, že z tebe asi nebude přes noc milionář. Jo? A jestli jdeš, jestli jdeš na volnou nohu s tím, že prostě zázračně zbohatneš, tak, sorry, asi jako nezbohatneš a určitě ne rychle, ale, ale asi na tom budeš líp než v těch agenturách. <laughs> ale, Jo, ta motivace těch peněz by neměl být asi ten primární, primární faktor, kvůli kterému jdeš na tu volnou nohu, ale samozřejmě hraje jako velkou, velkou roli. A pokud tě to prostě, prostě táhne, tak, tak jdi do toho, no. Jak se říká, jak si říkáš, až, až budeš umírat, <laughs> že to bude depresivní, ale až budeš umírat, tak nebu, nebudeš litovat toho, že jsi že si šel na volnou nohu a nevyšlo to. Jo? Budeš litovat toho, že, že jsi to neskusil. To Nevím, jestli nebylo moc takový moudro, jo? ale... <laughs> jestli, jestli jsme si jako, já se ti určitě na konci budu ptát na, na nějaký moudro na závěr, tak nevím, jestli jsi nevystřelil všechny patrony. No. <laughs> ale ale prakticky, no. prakticky, prakticky ten přechod na tu, na tu volnou nohu je z té agentury asi ideální. Jo, kdy, kdy, jestli by si to někdo chtěl jako střihnout jenom tak, že si to nastudoval, nastudoval někde na internetu a jít rovnou na volnou nohu, jako asi jo, nějakým pokus, pokus omyl, ale asi ale bych doporučil těm lidem i do agentury. Jasně, pak je otázka jako, jakou máš zodpovědnost vůči těm klientům, vždycky se někdo, kdo ti to zaplatí, ale pokud opravdu nemáš žádnou praxi, tak Přesně, přesně, tak, jako ty agentury, ta agentura je super v tom, že ty tam prostě získáš náhled na ten trh, na ten biznis, zjistíš, jaký jsou nějaký jako pravidla, jak to funguje, nase, naseješ tu atmosféru a mnohem líp se ti tak pak bude fungovat. Jestli já jako bych měl dneska říct něco, co bych udělal trošku jinak v těch začátcích, tak asi bych si třeba zkusil práci ještě v jiné agentuře než v marketapu, asi bych zkusil práci i na trošku jiný pozici, já jsem dělal hlavně PPC, tak bych šel třeba zkusit jako social media specialistu vyloženě a místo třeba roku v agentuře bych tam byl prostě aspoň dva, v mém případě, jasně, že někdy to je úplně v pohodě, když jsi v agentuře 3, 4, 5 let a pak teprve jdeš na volnou nohu, jo. Já jsem tomu můžeme... Tak jako samozřejmě nemusíte odcházet na volnou nohu vůbec, že? <laughs> ale ne, je přesně, to o každém, co mu vyhovuje. Přesně tak, přesně tak a na to, je, na to je jako třeba myslet, jak jsem říkal. Není to pro každýho, má to svoje specifika, ale jestli vás to táhne, tak prostě to zkuste. Mm -hmm. <laughs> a já vím, že se o volnou nohu nezajímáš jenom jako volnonožec, že to není jenom jako nějaká forma toho, jak ty funguješ, ale že že jsi se do toho poslední doby jako obul, začal si to nastudovávat. Chystáš mě pro nás nějaký projekt? Jo, hele, <laughs> já jsem si to tady říkal jako hrozný moudro, jo? ale, ale jako ne, necítím se jako nějaká autorita, která by měla, měla vlastně rozdávat nějaký moudra, jo? na to jsou tady mnohem zkušenější borci a ale zároveň si jako myslím, že po těch třech letech na volné noze mám co říct aspoň těm lidem, kteří se na volnou nohu chystají nebo na ní zašli a jsou v úplných, úplných začátcích. Mm -hmm. Ale upřímně ještě tohle nemám nějakým způsobem formálně zpracovaný, nicméně jestli to někoho na volnou nohu táhne a má nějaké obavy, otázky, cokoliv, ať se mi prostě ozve a můžem to probrat, samozřejmě zadarmo, nic za to teď nechci, ale je to nějaká věc, co mě to mě jako fakt naplňuje a už jsem takhle nějakým lidem jako na volnou nohu pomohl a dneska, dneska jsem jako fakt super šťastný, když je, když je vidím a sleduju, jak se jim daří. To je pravda, už ne, nevidíš jenom ty své úspěchy, ale vidíš i ty úspěchy těch svých vlozovkách dětí. Přesně tak, vidíš jako úspěchy těch lidí, který, kterým si pomohl a musím jako zaklepat, že není nikdo, komu bych takhle jako pomohl a on by pak z toho byl v depresi, jo, nebo, nebo že by <laughs> se zadlužil. Dobře. <laughs> nebo, nebo tak, takže jako jsem z toho fakt jako pak šťastný, no vlastně i na začátku jsme se bavili o tom, že, je ten největší problém bývá ta samota, to, že se nemáš s kým poradit, že nemáš s kým sdílet ty zkušenosti. Takže super. Pokud potřebujete trochu popostrčit pomoc s tou volnou nohou, pište Jirkovi, určitě tady buď v popisku nebo pod videem nazdílíme nějaký odkazy, kde Jirku najdete. A já se zeptám kdo je Jirka Šafr mimo kancelář? Máš nějaký koníčky? Co tě baví v osobním životě? <laughs> Ti jsme měli začít, ne? Nebo teď si budu představovat. Ne, jako nějaký koníčky mám, ale jako jestli se fakt ptáš na věce, jako že třeba chodím do fitka, nebo teď jsem, teď jsem začal běhat, což mě moje přítelkyně vyhecovala, že spolu zaběhneme půl maraton, a nebo že si prostě čtu po večerech a na začátku roku jsem skl začal skládat... No, na to se ptám především. <laughs> jo, takhle, no tak, tak já ti odpovídám. Takový můj projekt dlouhodobě je, že na začátku roku jsem začal skládat modelářskou loď, kterou skládám do dneška a aby posluchači chápali, tak dneska je 18.9., takže už ji skládám skoro 10 měsíců, je to fakt piplačka, ale je to super, je to úplně jako odreagování do tý od té práce a jako moje koníčky, můj koníček je i ten biznis, takže hodně času, hodně času studuju, studuju různé strategie, různé biznisové podcasty, biznisové videa a je to něco, co mě baví a pak to prolejvá i do toho profesního života. No. Ale super, díky moc. Je ještě něco, o co bys se chtěl podělit? Něco, na co jsem se nezeptal? To moudro na závěr. <laughs> Hele, jak, jsem, jak, jsem, říkal, já se necítím v pozici, že bych, že bych mohl rozdávat nějaký moudra, ale ale asi jenom, že děkuji každému, kdo to doposlouchal až sem, doufám, že padlo padlo všechno podstatné. Tobě, Láďo, bych chtěl poděkovat, poděkovat za to, že jsi mě sem pozval, že jsem tady vůbec, vůbec mohl mluvit. I pro mě to byla nějaká nová zkušenost, není to pro mě jako vůbec komfortní záležitost, ale... ale já dí... jsem rád, že jsi to pozvání přijal a že jsi tady. Ale zároveň bych ti chtěl popřát, jsem rád, že si že si tenhle podcast založil a, a, že tady vzniklo něco jako PPC podcast, protože to tady podle mě, podle mě chybělo a doufám, že u toho vydržíš a že budou prostě vznikat další díly, protože jedna věc je jako začít, co jsme teď začali, ale druhá věc je u toho vydržet, <laughs> takže vydrž toho. <laughs> díky, díky, pokusím se. Ale ještě než se úplně rozloučíme, kde tě najdeme, jaký jsou tvoje... Socky, Máš nějaký web? Jo, ale najdete mě prakticky na všech sociálních sítích, těch hlavních, aspoň Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter. Jsem tam jako Jirka nebo Jiří Šafr, píše se to německy, je to trošku složitější, s h a f f r, případně na mém webu jiříšafr.cz, psáno stejně. Jo, tak ve jméno snad bude <laughs> v názvu tohohle dílu, takže věřím, že si ti lidi najdou. No a jo, já poděkuji tobě za to, že jsi přišel poděkuji posluchačům za to, že doposlouchali až sem a popřeju všem hezký den. Díky a naschle.